Ahoj děti, strana 59 je zakončena pátým cvičením, což je slovní úloha a slovní úlohy, ty vy zvládáte. Takže prosím, přerušte video a až budete mít vypočítáno, porovnáme řešení. Dejte se do práce. Děkuji. A teď je řada na mě, takže nejdříve si všechno přečíst, nejdříve zadání cvičení. Přečti graficky znázorní a úlohu vyřeš. Polohu znázorněných čísel na číselné ose odhadní. Aha, to je tady. Dobře. To už jsme jednou podobného něco dělali. A teďka zadání slovní úlohy. V naší škole umí plavat celkem 68 žáků. Plavat neumí 8 hochů a 12 děvčat. Okolik plavců více než neplavců je v naší škole? Tak, máte pravítko? A použili jste ho? K potržení otázky? Výborně, to už je teď automaticky. To už jste se naučili. Tak, no a dál jste pokračovali, ano, doplněním zápisu. Takže umí. Umí 68 žáků. 68, no a můžeme to... I hned znázornit tady, zaznamenat na číselnou osu. Jenže pozor, aha, ono to je po desítkách, takže tam to musím odhadnout, tak jak to tam psali. 10, 20, 30, 40, 50, 60 je tady, 70 tady, takže 65 tady někde v prostředku, ale 68 musí mít víc doprava, ale ne úplně k 70, tak někde tady. Tak zase pravítkem. Tak dneska to udělám takhle černý. Všechno. Ale 68 si tady napíšu. Tak, neumí. No, neumí, jenže to není jedno číslo. To jsou kluci a holky. 8 a 12. 8 plus 12 rovná se 20. Tak to bude jednoduché, to je tady. Takže takhle. Táhneme. No, a o co nám jde? Jdeme znovu do otázky: O kolik plavců více než neplavců je v naší škole? Čili jde nám o tenhle, ten rozdíl. Tak. A na téhle stránce jsme se zajímali i o závorky. A já bych tady mohl ji použít. Takže. Hledám ten rozdíl, budu odčítat od vyššího čísla menší. 68 minus, ale pozor, můžu napsat minus 20, ale mohu ještě udělat závorku 8 plus 12, abych věděl, jak to vzniklo. To jsou ti, co neumí a je to součet hochů a děvčat. No a teď se mi ten příklad se moc nevejde, ale nevadí. 68 opíši, nejdříve vypočítám závorku, rovná se 48. Tak, o plavců více než neplavců je v naší škole? V naší škole je o 48 plavců. Více než neplavců. Tak, jdeme do psaní. No, nevím, jestli se mi to sem všechno vejde. Čím jsem začínal? Tady, v naší škole. V, velký písmeno na začátku, předložka zvlášť. V naší, v naší, všechno dopíšu, v naší škole. kole je o čtyřicet osm plavců, plavců, pozor na kroužek, nezapojeno, více, no a teďka můžu buď skončit, to už dává smysl, a to než neplavců se mi tady nevejde, takže já už takhle skončím. V naší škole je o 48 plavců více. Tak a teď jsem zvědavý tady. 68, tady to vypočítali, no, tady nepracovali se závorkou. Jo, tak je to takhle možné. A já jsem využil té závorky, když už jsem se o ní něco učil. Plavců je o 48 více. No, takže oni napsali jenom tuhle tu odpověď a já jsem tam doplnil v naší škole a kdyby někdo psal ještě menším písmem, tak ještě kdyby tam dopsal než neplavců, tak je to úplně super odpověď.